Osvojit si první pomoc je důležité nejenom pro dospělé, ale i pro děti. A proto se žáci základní školy v Bohuslavicích seznámili v rámci vyučování s touto důležitou znalostí. My jsme studentky Slezské univerzity v Opavě, studujeme obor všeobecná sestra a tady na základní škole v Bohuslavicích nás požádali o to, jestli bychom jim tady neudělali přednášku pro děti prvního i druhého stupně o první pomoci. Studentky Slezské univerzity měly připravenu prezentaci jak pro žáky vyššího stupně, tak i pro nejmenší žáčky školy. První pomoc je důležitá i pro děti nižšího stupně, a to z důvodu, aby se jim vlastně už jako malým vštípilo, jak pomoct ostatním, a následně se jim to bude lépe učit, prostě jak pomoct dospělosti. A tak se prvňáčci dozvěděli, jak se provádí masáž srdce. Že mu budu stlačovat srdíčko a že mu pak budu, až to udělám po 30, takže mu pak budu dýchat dvakrát do pusy, jako asi takhle. Chviličku počkám a pak... Dále si osvojili první pomoc při popáleninách. Když se popálíme, tak to ochladíme kousky ledu a potom to o vaše bedečí. A mimo jiné už by dokázali pomoct svým kamarádům v případě zlomeniny. Když zlomíme ruku, použijeme šátkový odvar. Pro všechny žáčky i žáky to bylo rozhodně velmi poučné dopoledne. A my jim přejeme, aby tyto své znalosti nemuseli nikdy použít ve svém běžném životě. A pokud se přesto stanou svědky úrazu, aby byli schopni vždy účinně pomoci těm, kteří to budou v danou chvíli potřebovat.